Já vás vítám na druhém ročníku konference UTXO. Díky, že jste přišli. Řekněte mi, kdo z vás je tady poprvý? Většina, super, super, paráda. A kdo z vás je v Bitcoinu rok, řekněme? Dobře, tak dva roky, bude víc rukou? Dobře, tak většinou jste všichni zkušený, tak uvidíme, jestli vám ta přednáška bude k něčemu. Tématem dnešní přednášky tak je Bitcoin jako pojistka proti geopolitickým rizikům. Krátké představení, já se jmenuji Honza Kohout, pracuji jako fyzioterapeut a někteří z vás mě můžou znát z Twitteru jako Junior Bitcoiner a nebo z mého YouTube kanálu CryptoPlebs, kde s hosty probíráme různá témata ohledně Bitcoinu, peněz a dalších témat, které vám tady teďka budu prezentovat. Tak. Dvě témata nebo věci ovlivňují každého z vás, ať už se o ně zajímáte nebo ne, a tím je zdraví a peníze. Tohle to je můj denní chleba, dá se říct, klasický příběh. Přijde rodič většinou s mladou holkou, která je křivá jako paragraf, má skoliózu a klasika. Holka necvičí, nic nedělá, nesportuje, má uvolnění z tělocviku a celý den leží, hraje na telefonu a tak dále. Kde je problém? Chybí tam prevence, chybí tam nějaké cvičení a na zdraví se musíme koukat, že to je něco jako proof of work, vždycky tomu něco musíte obětovat. A všechny důležité věci ve vašem životě vyžadují proof of work, zdraví, peníze a dokonce vztahy. To, že vám 40 a před 20 lety jste chodili do fitka, tak je vám dneska víceméně úplně k ničemu, stejně jako když si vzpomenete v 50, když mám 50, a před 20 lety jste si vzpomněli na výročí, tak je vám to k ničemu, když na to zapomínáte, takže nějaký proof of stake v těchto věcech opravdu nefunguje a všechno vyžaduje proof of work, je to o prevenci. A peníze nejsou výjimkou. V bezpečném světě do vás neuhodí blesk, nesrazí vás auto, úrodu vám nezničí špatné počasí, nepřijdete o práci, lidé si důvěřují a především dodržují sliby. V takovém dokonalém světě bychom nepotřebovali žetonky, které nazýváme peníze. V takovém světě ale nežijeme. Svět je dynamický a nepředvídatelný a stejně tak nepředvídatelní a nedůvěryhodní jsou lidé. Tohle už věděli kmeny lovců a sběračů někdy v pozdním paleolitu, kteří používali takzvané protopeníze, které sloužily nejenom jako nějaký ekonomický statek, na předávání té hodnoty, ale sloužily také jako pojistka například třeba proti hladovění, když vám v rámci ročního období migrovala zvěř a vy jste neměli zásoby na zimu, tak jste věděli, že pokud máte nějaké tady ty peníze, které většinou byly tvořeny nějakými mušličkami nebo zvířecími kostmi ve formě náhrdelníku či náramku, tak jste věděli, že to můžete směnit třeba například se sousedním kmenem, který vám nějaký ty zásoby poskytne a vy tu zimu přežijete. Dalším aspektem těch peněz jako pojistka tak byly takzvané krvavé peníze. Pokud třeba v minulosti docházelo k nějakým krvavým stám ve smyslu, že jeden člen kmenu napad druhého člena kmenu, tak potom vznikaly nějaké války a ty kmeny, pokud by to nějakým způsobem neurovnaly, tak se mohly vybít. A na to urovnání používali právě tady ty protopeníze v různých formách. Dále třeba s rozvojem úvěrování v Sumeru, tak lidé velmi často upadli do otroctví, protože si půjčili peníze a byla špatná úroda a neměli to jak splatit. A stali se z nich otroci a následně z jejich dětí. A tak to šlo generaci po generaci. A jediné, co vás mohlo zachránit, tak byly peníze. Tak, tady se posuneme o pár desítek tisíc let dopředu. Kdo z vás tohle čet? Málo, super. Pro ty z vás, kdo neví, co to je, tak tohle je Bitcoin White Paper, který byl vydán 31. října 2008 Satoshi Nakamotem. Ať už byl Satoshi Nakamoto kdokoliv, tak se poučil ze svých chyb svých předchůdců, jako je třeba E-Gold, Liberty Dollar a nebo BitGold od Nicka Saba a byl znalý rakouské ekonomické školy. V dnešní době již peníze neslouží jako pojistka
ale naopak systémově je tomu spíše naopak. Vám budou stačit první dvě věty z toho white paperu. Čistě peer-to-peer verze elektronických peněz by umožnila přímé provádění online plateb mezi dvěma stranami, a to bez prostředkování finančních institucí. Částečným řešením jsou digitální podpisy, ale jejich výhody jsou ztraceny, pokud je stále potřeba důvěryhodné třetí strany k zamezení dvojí útraty. Ta první věta hovoří o riziku třetích stran a ta druhá věta hovoří o inflaci. Dostaneme se k tomu. Tak a cílem této přednášky je vám vlastně ukázat, že Bitcoin není jenom nějaký investiční instrument a není to jenom number go up technologie, ale je potřeba se na něj dívat taky z pohledu té pojistky. Na toto téma bylo uděláno i několik studií, já jsem našel dvě. Tady ta studie z roku 2018 a ta zkoumala korelaci ceny Bitcoinu na základě změn GPR indexu, což je Geopolitical Risk Index, a vyšla s pozitivním výsledkem, a to tak, že Bitcoin v rámci této studie může být považován za hedging v rámci těch geopolitických rizik. A tady máme trošku novější studii, ta je z roku 2000, už by to mělo být po covidu, ale nejsem si jistý, jestli ty výsledky tam jsou zahrnutý nebo ne. Každopádně tato studie zkoumala denní pohyb indexu GPR a následné skoky různých kryptoměn, z nichž vyšla jediná pozitivní a to byl Bitcoin. Na rozdíl od dalších kryptoměn, jako bylo Ethereum, Litecoin, Ripple a ještě Stellar. Nahoře máte Bitcoin a mimochodem Ethereum z téhle studie vyšlo úplně nejhůř. Jen tak pro zajímavost. Svět se za poslední 3 roky obrovsky změnil a ukázal nám všem nějaké naše nedostatky a nejistoty a slabá místa, ať už z ekonomického či sociálního pohledu. A právě o těchto tématech bych se na ně s vámi rád podíval. A s některými se potýkáme a s některými se velmi brzy potýkat pravděpodobně budeme. První, inflace. Za mě asi nejběžnější argument pro pořízení Bitcoinu. Všichni víme, že centrální banky nějakým způsobem cílují inflaci na 2%. Tady se nám to v lednu trošičku odsunulo nahoru. Oficiální inflace byla nějakých 17,5%, neoficiální, tak tam ty čísla budou úplně jiný. A teďka byla inflace za duben nějakých 12,7%, tuším, nejsem si úplně jistý. Každopádně jsme se dostali mezi státy, který momentálně trpí dvoucifernou inflací. A když se podíváte na ten prostřední obrázek, tak vidíte, že zemí, který mají 2% inflaci, dokonce i 2% dvoucifernou a trojcifernou, tak těch států opravdu není málo a týká se to zemí především z Afriky a z Jižní Ameriky. Když jsme u té Jižní Ameriky, tak na tom obrázku napravo vidíte můj výlet minulý rok v Paraguaji, kde jsem si vyměnil dolary za místní měnu guaraní. A když přivezl jsem si víceméně jenom pár tisíc, teď mám v ruce nějakých 10 000 korun přibližně a rázem ze země stal milionář, ale předpokládám, že to asi není úplně to, co chcete v téhle zemi, stát se milionářem. Zůstaneme v Jižní Ameriky. U sousedů v Argentině tak mají zrovna, myslím, že to skoro 100% inflaci a mezi tím, co my tady Bitcoin máme minus 60%, tak v Argentině vidíte, že kurz Bitcoinu vylezl na all time high. Jo, tam ten bear market moc dlouho nevydržel. Tohle mě hrozně rozesmálo. Tohle je článek ze září roku 2021, kdy ta inflace tak nějak začínala růst a ekonomové, jako je Juraj Karpiš, tak říkali, že prostě ta inflace bude ještě horší a měli bychom se na to, kdo se ještě nepřipravil, tak by se nějakým způsobem měl zahedžovat, ať už je to Bitcoin, ať už je to cokoliv. A tady to je článek s Alešem Michlem, ještě předtím, než se stal guvernérem České národní banky, a ten nadpis zní, nebojte se inflace, to chce klid. Přesně za rok to vypadalo takhle. A za pár měsíců to vypadalo takhle. Jaké ponaučení z toho plyne? Nevěřte bankéři. Ani slovo. A paní politikovi. další část tak je na penze.
důchod. Mimochodem, dalším argumentem pro Bitcoin je spoření. Velmi často můžete slyšet lidi, kteří říkají, já do Bitcoinu neinvestuju, já se do něj spořím. A to je správně. Spoření na důchod je samo o sobě nějakou pojistkou, ale ne s inflačními penězi. I když cílujeme na nějaký 2%, tak i 2% inflace, tak vám dokáže umazat polovinu vaší kupní síly během tuším 30-35 let, jo. Což tady většina z nás určitě ještě 35 let bude pracovat. Protože jak vidíte tady tu důchodovou masírku, tak tady už se zvažuje, že do důchodu se půjde nejpozději v 65 letech. Tohle mě hrozně rozesmálo. V běžných provozech jsou lidé schopni pracovat do 75 let, říká lékař. Toho lékaře bych sem chtěl vidět, ke mně chodí zhuntovaný lidi v 50, jo, a nemůžu si představit, že by pracovali do 75. Předčasný důchod je příliš populární a tak dále a tak dále. Takže s důchodem opravdu nepočítat. Kdo z vás si tady spoří na důchod? Dobře. Tak třeba po dnešní přednášce změníte názor. Risk není jenom v tom, že si spoříte v inflační měně, ale risk tam máte taky v těch penzijních fondech, což jsme mohli vidět minulý rok v říjnu 2022, kdy měly penzijní fondy v Velké Británii problémy a kdyby nepřišla centrální banka a nenalila tam zase další peníze v době, kdy zvedala úrokový sazby, protože inflace byla vysoká, tak je dost možný, že by ty penzijní fondy krachly. Na druhou stranu, tak tady máme menší fondy. Tohle je kanadský penzijní fond učitelů, který má možná trošičku volnější ruce, kam ty peníze ulejt. Každopádně se stalo to, že tento fond investoval v říjnu 2021 75 milionů do zkrachovalé burzy FTX a dalších 25 milionů ještě v lednu a celkově vlastně fond odepisuje ztrátu 95 milionů. Takže on je problém, když ty penzijní fondy musí zpravidla držet nějaký dluhopisy, který prostě krachujou. Vidíme to teďka i v Americe. A nebo tady potom máte možnost zaspekulovat se na něčem jako rizikovějším, co vám třeba jakoby ten výnos přinese, ale když prostě hrajete hloupý hry, dostanete hloupý ceny. Banky. Banky jsou za mě asi to největší riziko, co vás dneska, nebo co tady dneska máme v rámci fiat systému. A hned se k tomu dostanu. Určitě jste si všimli nynější bankovní krize ve Spojených státech, kdy krachla Silicon Valley Bank, následně krachla Silvergate Bank, což byla taková víceméně crypto-friendly banka, následovala Signature Bank, tam to bylo takový zvláštní, jakým způsobem ji zavřeli, taky na to najedu. Potom First Republic Bank a následně Credit Suisse ve Švýcarsku, která byla převzata bankou UBS a tam dokonce nastal bail-in, protože držitelé určitých dluhopisů této banky, tak při tom převzetí ty dluhopisy byly víceméně jako anulovány, jo? Byly hodnoceny jako bezcenné a teď mraky investorů podává na Credit Suisse žaloby. Takže ono, jako myslet si, že dluhopisy jsou nějaká jako bezpečná třída aktiv, tak to už dávno neplatí. Určitě ne tady v našem předluženém jako fiat systému. Jinak na bankovní krizi už několik měsíců upozorňuje Balaji. Kdo z vás zná Balajiho a jeho BitSignal na Twitteru? Sledovali jste to? Doporučuji sledovat, fakt opravdu zajímavý člověk, který se do toho fakt ponořil a je to třeba člověk, který předpovídal COVID a předpovídal, když přišel COVID, tak předpovídal, co se bude dít, předpověděl roušky, předpověděl zavírání hranic a tak dále a tak dále a trefil to velmi přesně a teďka vlastně předpovídá tady ten krach bank a upozorňuje na tu krizi a insolventnost toho bankovního systému, který je velmi fragilní a ukazuje se, že kdyby prostě opravdu zase nepřišel FED a nenalal tam ty peníze, tak těch krachů bude určitě daleko víc. Mimochodem, tohle je cena Bitcoinu asi 2 dny po krachu Silicon Valley Bank, takže Bitcoin se opět zachoval jako krásný hedge, pěkných 10% up. Sleduje z vás tady někdo Pavla Luptáka a Juraje Bednára na sociálních sítích?
taky málo, sledujte, moc chytří chlapci. Mimochodem oba tady mají přednášku, tak se na ně můžete zastavit. Teda kdo z vás sleduje Juraje a Pavla, tak si určitě všímá tady těch půstů ohledně bank, protože kluci velmi často operují v zahraničí a neustále dávají tyto příspěvky ohledně toho, jakým způsobem se z toho bankovního systému stává jenom nástroj na špehování, jaká je tam byrokracie, jak jim nechtějí otevírat účty, všechno máte schovaný pod anti-money laundering, všechno KYC, všichni chtějí vědět, odkud máte peníze, i maličký částky. Pavel tady píše, že si otevřel firemní účet v Panamě a zavřeli mu ho jenom proto, že neotevíral e-maily, jo? Že to je prostě úplně neuvěřitelný a v rámci České republiky jste si teďka mohli všimnout, že například Raiffeisen Bank tak zavírá účty subjektům, který nějakým způsobem operují s kryptoměnami. Takže například směnárny jako Anycoin a Simplecoin s tím mají dlouhodobé problémy a museli si změnit účty. A je to právě Balaji, tak tohle nazývá Chokepoint 2.0 a jedná se o nějaký systematický útok na kryptoměny od těch bank. Jak jsem tady hovořil o bance Signature Bank, tak přesně tam to bylo, že vlastně přišli regulátoři a řekli, kdo tady má otevřený nějaký biznis s kryptoměnami, okamžitě zavřít, nezajímá nás to. A není to jenom teda otázka Evropy, Ameriky, ale je to například i v té Jižní Americe, jak jsem mluvil o té Paraguay, tak do Paraguay se momentálně stěhuje hodně těžařů, protože je tam mraky levné energie. A těžaři, co mám teďka poslední informace, tak mají taky celkem problém v rámci nějakého placení, co se týče těch energií a normálně prostě si plní duffelbag hotovostí a nosí do banky prostě sportovní tašky jako plný hotovosti, jo, jak z filmu. Takže je to opravdu zajímavý. Tak, kdo by neznal větu, vaše peníze jsou v bance v bezpečí, tady vidíte historii bankrunů za posledních 10 let, že víceméně každý rok nebo obrok, tak se stane nějaký bankrun a vidíte, že to je zase všude po světě. Máme tady Asii, máme tady Evropu a máme tady Ameriku. Naposled to bylo Rusko, Ukrajina, k tomu se taky brzo dostanu. Lebanon, tam to trvá 3 roky. A opravdu je důležitý se rozmyslet, kde ty peníze a v jaký bance je necháte. Když vám nezablokují platby, jsme se bavili o tom Pavlovi, tak vám zakážou výběry. Všichni známe příběhy bankovních klupičů, který si jdou pro peníze té banky, ale dnes to funguje jinak. Dnes chodíte se zbraní do banky pro své peníze, ne pro cizí. Tady to je jeden občan Lebanonu, který měl na svém účtě 200 000 dolarů a potřeboval vybrat na nějaký operační zákrok pro svého otce. No a ty peníze mu ta banka nechtěla dát, tak co udělali, že vzal samopal a šel do banky pro svoje peníze za samopalem. Jo, takže nakonec to dopadlo tak, že zasahovala policie, myslím si, že nikdo nepřišel k úhoně a dali mu jenom část peněz a dal se to nějak řeší. Ale prostě ty lidi už jsou tak zoufalí, že chodí se zbraní do banky pro svoje peníze. A tohle není ojedinělý případ. Nemáme tady zvuk? Škoda. Nemáme tady zvuk zvukaře? Nebo někoho z techniky? Nemáme. Ještě jednou. Tak bohužel. Každopádně tohle je záběr z Lebanonské banky, kde vlastně držitelé nebo zákazníci té banky, které tam mají účty, tak drží zaměstnance banky jako rukojmí a chtějí svoje peníze zpátky. Tady máte úplně to samé, jak se zoufalí lidé snaží dostat ke svým penězům, které na těch bankovních účtech stejně nebudou. A když se nedostanou ke svým penězům, tak to dopadá takhle.
že ji aspoň zapálí. Libanon už se třetím rokem zmítá v krizi, tamní měna mezi tím devalvovala o nějakých 95%. Prezident centrální banky taky vyšetřován za zpronevěru a konec krize je zatím v nedohlednu. Ztráta kupní síly, potažmo celých peněz, tak je v takových zemích velmi, velmi pravděpodobná a někdo může namítat, že Bitcoin je volatilní a musíte čekat dlouho zase, než vyroste, ale jak jsme viděli v té Argentině, když se vám tam rozjede inflace, anebo když o ty peníze prostě takhle přijdete, tak i přes tu volatilitu Bitcoinu, tak je daleko lepší ho mít, než nemít. A když vám nezablokují platby a nezakážou výběry, tak vám ty peníze prostě zmizí. Zaregistrovali jste někdo tuhle kauzu na začátku roku, kdy uživatelé Bank of America, tak ze dne na den tak jim zmizely všechny prostředky na bankovních účtech. Šlo o nějakou technickou chybu v rámci, co to je, Zelle. To je nějaká, je to jako nějaká platební aplikace, která s tou bankou spolupracuje nějakým, pomáhá s těma převodama. Takže tam byla jako nějaká chyba. Ve finále to Bank of America to házela na Zelle, Zelle to házelo zpátky. Každopádně musí to být velmi nepříjemný, když se ráno probudíte, máte na účtě nějak hodně peněz a teď najednou tam nejsou, že jo, prostě. A teď nevíte, kde se stala chyba a ten to hází na druhýho. Tak to je taky celkem zajímavý. CBDC, hrozně sexy téma. Tohle by bylo na celou přednášku, já to hrozně přeskočím, ale jedná se o nějaký digitální měny centrálních bank, které vlastně díky kterým je možné absolutně ovládat jakoukoliv ekonomickou prostě vlastně ovládat všechny toky peněz v ekonomice a vlastně může se to stát nějakým dystopickým nástrojem, díky kterému například nebudete moc zaplatit v zahraničí. Nynější příklad, mraky Čechů jezdí do Polska, protože to tam je levnější a teď si vemte, kdybyste tady měli nějaký systém, že dojedete do Polska a prostě z toho účtu jako to nezaplatíte. Jo? Nebo tady budete mít nějaký, stát řekne, hele, dáme daně z nerealizovaných zisků z Bitcoinu. Jo? Takže tohle všecko by bylo díky CBDC možný. V roce 2021 jste všechno schovali za terorismus, a dneska všechno schováte za ekologii, jo? Takže kdybyste žrouti hovězího nebo hrozně rádi lítáte letadlem na dovolený třikrát za rok, tak je možný, že prostě vám na účet skočí nějaký dodateční daně v rámci ekologie. A třeba ten poslední příklad, to je velmi zajímavý peněžní experiment, že to může dojít do toho bodu, kdy vám banka řekne, že vám expiruje určitá část peněz, pokud ji neutratíte třeba do měsíce, jo. Mimochodem, tohle by se pravděpodobně teď mělo zkoušet v rámci testování CBDC v Číně. Čína je takovým průkopníkem tady toho systému a vůbec bych se nedivil, kdyby tam v budoucnosti něco takového přišlo. Mimochodem, tohle vůbec není jakoby žádná novinka. Tenhle koncept té expirace už přišel od Silvia Gesella, italského ekonoma někdy v 18. století, který navrhoval, že různé bankovky, které končí třeba číslem 3, tak na konci roku prostě přestanou platit, což motivuje lidi, aby utráceli a měli na konci roku jako nejméně peněz, abyste podpořili kulatý ekonomiky, protože kdybyste neutráceli, tak se samozřejmě jako zaseknou. Takže neustále se nám to sem vrací, bohužel. A jakou moc mohou mít, to se neuslyšíte, jakou moc mohou mít CBDC, tak nám ukázala minulý rok Kanada. Celý rok 2022 tak bylo víceméně pro mě takovou reklamou na Bitcoin. Mohli jste si vlastně všimnout, že v Kanadě probíhaly protesty trackerů, který protestovali proti povinnému očkování a na základě toho tak zablokovali hlavní tepny v Kanadě. A kanadská vláda se vlastně rozhodla proto, že jim vlastně těm majitelům těch nákladňáků tak zablokuje účty, zmrazí jim peníze a zruší jim povinná ručení. To se samozřejmě týkalo potom i nějakých rodinných příslušníků. A za mě to je ohromný zásah do svobody. A
opět tady pomohl Bitcoin. Lidé chtěli například ty trackery nějakým způsobem podpořit, tak se rozhodli, že udělají sbírku přes GoFundMe, ale co se stalo, kanadská vláda to zablokovala, no tak přišel na řadu Bitcoin a lidi si posílali Bitcoin a vše bylo v pohodě. Necenzurovatelné platby a došlo to do toho bodu, tohle bylo velmi vtipný, vlastně pokus kanadské vlády zmrazit bitcoinové prostředky, které lidé posílali těm trackerům v rámci těch blokací a žádali o zmrazení těch prostředků tady tu softwarovou peněženku, která se jmenuje Nunchuk. A ty jim vlastně odpověděli, že v žádném případě nemůžou zmrazit bitcoinové jakoby prostředky těch uživatelů, nemůžou ani zabránit tomu, aby byly někam poslány dál a hlavně, že o těch uživatelích nic neví, kde se nachází a tak dále. Jo. Tak je úsměvný, že i po tolika letech jsou někteří státní příslušníci tak naivní a myslí si, že příkazem jde všechno, ale bohu dík, to tak není. Ukrajina, taky velký téma. Vrátím se trošičku zpátky, jak jsme se bavili o inflaci. Ukrajina, kousek vedle nás, není to žádná země třetího světa, ale jak vidíte za posledních 10 let, tak průměrně trpí inflaci 11%, což je obrovská ztráta kupní síly. A opět, tam si spořit v hřivnách je jako naprostý nesmysl, proto je tam poptávka po nějaký pevnější měně, jako je třeba dolar nebo euro. Představte si, že přijdete večer domů, tady po přednášce, a budete muset opustit Českou republiku z důvodu války. Co uděláte se svým majetkem? Pokud máte nemovitosti, no tak máte celkem smůlu. Jo? Ty tady prostě musíte nechat a doufat, že vám je nikdo neukradne, v horším případě, že vám je nezničí raketa. Pokud máte všechny peníze opět v bezpečí na svém účtě, tak jste taky v háji, v lepším případě si vystojíte dlouhou frontu, v tom horším případě na vás nic nezbude. A pokud se vám nakonec povedlo vybrat vaše státní kredity, tak vám pravděpodobně budou k ničemu, protože v sousedním státě vám je nebudou chtít přijímat. To se stalo přesně tady Ukrajincům, kteří sem přijeli s hřivnami a chtěli směnit a žádná směnárna si nelejzla jim to měnit na český koruna eura, protože nikdo nevěděl, co s těmi hřivnami bude. Jo, mimochodem hřivna potom devalvovala o nějakých 20%, takže s tím byl jakoby velký problém. Takové problémy by se vám s Bitcoinem velmi pravděpodobně nestaly. Nemusíte se zdržovat s výběrem peněz, nemusíte mít strach, že vás po cestě někdo okrade, a hlavně se nemusíte bát, že přijdete o svoje bohatství. Mimochodem v době, kdy Rusko napadlo Ukrajinu, tak Bitcoin vyletěl o 25% a opět se ukázal jako ukázkový hedge. Tak, tohle je fotka z Hackers Congress Paralnipolis minulý rok, kde byli různí aktivisté, novináři a zastánci lidských práv a vyprávěli svoje příběhy z různých zemí, jakým způsobem jim pomohl Bitcoin a dokonce jim zachránil život. Já to tady určitě nebudu vyprávět celý, ale nejzajímavější byl asi tady, ještě jsem zapomněl jméno, El Salamén Fady, myslím, že Fady, což je palestinský zastánce lidských práv a aktivista, a ten nám tam ukazoval, říkal nám svůj příběh a ukazoval nám videa, jakým způsobem vláda vlastně v Palestině, tak si na něj dokonce najala přímo na něj komando. Ty tam zveřejňovali video s jeho fotkou a říkali, kdo nám najde tady Fadyho, tak dostane tolik peněz. Všechny jeho dokumenty byly zveřejněny vládou na internetu a všichni tady ty, kteří tady sedí, tak byly jim zablokovány samozřejmě bankovní účty a byli obviněni z terorismu a z praní špinavých peněz. Tak, dostáváme se zase k tomu white paperu. Říkám, nejdůležitější dvě věty, první dvě. První, riziko třetích stran, asi to nejhorší, a druhá věta, inflace. Bitcoin jsou za mě suverénní peníze, je to nejvíce suverénní majetek na světě. Nemovitosti vám můžou vzít, zdanit, zlato vám můžou zabavit, což jsme mimochodem viděli v roce 1933, kdy se zlato zabavovalo nejen v Americe. Můžou vám zabavit auto, můžou vám zablokovat účty lusknutím prstu
ale u Bitcoinu, pokud to máte správně nastavený, tak vám nic takového nehrozí. Takže chraňte si svou svobodu a vaše soukromí. A pokud by vás zajímalo, proč jsem tady dneska mluvil o Bitcoinu, nebylo jsem tady o Ethereu, o Polkadotu nebo o Cardanu, tak se můžete přijít podívat na můj campfire v 1:30, kde budu řešit Bitcoin maximalismus a můžeme se o tom spolu pobavit. Děkuju moc. Tak, nevím, jak jsme na tom časově, ale asi bude nějaký prostor pro otázky, tak byste se chtěli někdo na něco zeptat, tak můžete. A myslím, že bylo teda všechno jasný. Regulace, je to strašně obsáhlý téma. Já si myslím, že ty regulace jsou nějakým způsobem spíš pro ty právní subjekty a myslím si, že toho jednotlivce to nějakým způsobem úplně nezasáhne. Zase je to rozdělení v rámci geopolitiky. Budou státy, které budou tvrdě proti tomu, jako je třeba Evropa. Tady to s tím kryptem nevidím moc dobře, obecně Evropu teda nevidím moc dobře. A pak budou státy, které to budou využívat a budou prostě Bitcoin adoptovat, něco jako El Salvador a půjdou víceméně proti tomu. Jo. Kde je poptávka, tak tam bude nabídka. Takže za mě regulace uvidíme. Je to takový, za mě to je nestranný. Tak to je asi všechno. Tak jo, moc vám děkuju a užijte si UTXO.